Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v aréně. Už ji máme jen jednou týdně a já se na ní těším. Já vám představím dnešní hosty. Markéta Gregorová, dobrý večer. Dobrý večer. Pirátská europoslankyně, takhle jsem to řekl. Velmi nepřehlednutelná tvář Pirátů. Vy se s tím jako nepářete a když máte něco na mysli, no tak to prostě řeknete. Tak, Patrik Nacher, já bych tak jako řekl, že podobně disidentská část hnutí ANO, že jo? No, nevím, ale možná se k tomu dostaneme. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dobrý večer. A zástupci ODS, pan místopředseda sněmovny Jan Skopeček, dobrý večer. Dobrý večer. My se vídáme často, ty si zvyknu na to, pane místopředsedo. Já už jsem si trénoval, že vám budu říkat pane ministře a nakonec jste pan místopředseda. Tak. A Vít Vomáčka, starosta obce Kravaře, úctyhodný pán, neboť to děláte 31 let. 31 roku. Já myslím, že jste nejdéle sloužící starosta v České republice. Nechci se chlubit. Ještě nějaký pán, nějaký starosta obce je déle sloužící, ale ten dělal předsedu toho místního národního výboru ještě. Tak to já jsem nezvládl. To byste nedělal. A současný poslanec za ODS. Dobrý večer. Tak. Můžu mít jedno téma, které není parlamentní, ekonomický nic. Myslíte si, že to dobře dopadne s koronavirem a s tou pandemií, který teď čelíme? Víte, v dlouhé době vláda se rozhodla, že prostě rozvolní, jo, že bude mít pevný názor, že rozvolní, že současná ta vlna toho omikronu není nebezpečná, že se prostě tak jako tak Českou republikou převalí a že hold ty opatření, omezení budeme mít v minimální míře. Takhle to prostě je. No, já když se totiž koukám na ty čísla, nejen ty počty těch nakažených, o tom jsme si řekli už mnohokrát, že to není tak důležitý, ale za včerejšek přibylo 300 lidí v nemocnici a zemřelo 70 lidí, jo. Jestli ten optimismus není přehnaný? No tak se podívejme, kolik lidí umírá na jiné nemoci. To prostě bohužel k životu patří. A vy dobře víte, že já jsem v průběhu posledních 2 let byl vždycky zastáncem toho, že ten stát má velmi vážit na lékárnických vahách jako tu míru regulace, tu míru uzavírání se versus nějaké ekonomické náklady, zdravotní náklady a tedy. Čili já si myslím, že to dobře nedopadne z titulu toho, že jsme leckdy prostě přeháněli v tom, jak jsme byli uzavřeni, že jsme leckdy přeháněli v těch restrikcích. To, že se nakonec teďka uvolňuje, za to jsem strašně rád. Nám před jednáním o pandemickém zákonu protestovala celá řada lidí se šibenicema na Malostranském náměstí, o čem se třeba budeme bavit, ale já jsem velmi rád, že s tou novou vládou přišla jasná změna kurzu. Vlastně, to je pravda. Vlastně už, když si vemete, já to jenom zopakuju, když si vemete, že všichni doporučovali, ať přitvrdíme o Vánocích, ta nová vláda to neudělala. Zrušila povinnost očkování ve vyhlášce, kterou už mělo sepsáno ministerstvo zdravotnictví. Zkrátila izolaci a karanténu na 5 dní a teď vlastně jako v průběhu února bude uvolňovat, tak to je diametrální rozdíl a opravdu změna kurzu, která nastala poté, co odešla předchozí vláda. A já jsem za to rád, protože jsem vždycky patřil k těm, kteří říkali, jasně, musíme být obezřetní, nesmíme to nechat pustit, ale na straně druhé počítejme i to a berme v úvahu to, že to uzavření společnosti, že to uzavření ekonomiky má prostě obrovské, nejen ekonomické, ale celospolečenské, psychické, jakékoliv adjektiva vymyslíme, náklady. To určitě, to máte pravdu, to s váma souhlasím. Akorát je samozřejmě také pravda, že možná ta různá opatření by tomu stejně nezabránila, té valící se vlně omikronu. To je pravda. Akorát mě trochu vadí ta atmosféra mezi lidmi, že se vyvolává dojem, že už je to chřipečka, což podle těch čísel celá není. To určitě není. Já zároveň k tomu říkám druhou větu. Já jsem byl vždycky proti povinnému očkování, nicméně zejména u rizikových skupin, kde hrozí nějaké riziko větší než u člověka mladého, zdravého, tak aby se očkovali. Ale mně přišlo prostě absurdní, abychom nutili očkovat malé děti, u kterých no, ten problém nebyl, stejně jako důchodce. To bylo opravdu nesmysl. Prostě možná souvisí to, že ta proočkovanost je poměrně nízká, trochu nižší, než je třeba Dánové nebo Britové, kteří také rozvolňují, ale to je otázka na vás, paní europoslankyně, nebo téma. A pak ještě jedna věc, on to zmínil pan místopředseda Skopeček, jo. Ty šibenice před parlamentem, já jsem úplně jako nezdílel to zděšení, jakože je to lumpárna, prezident říká, že by mě všichni pozavírat a tak. Jasně, že je to za hranou, jasně, že za politický názory by nikdo neměl být v obavě z vězení nebo z šibenice, jasně, že je to za hranou, samozřejmě, že ano. Akorát mě tak jako napadá, když jsem tak provokativní, že vy ve volební kampani v roce 2017 měli jako je autobus, kde jste měli mříže, že všechny ty politiky pozavíráte, včetně Andreje Babiše, Miroslava Kalouska, myslím, že tam byl i Mirek Topolánek. Takhle, je všichni kromě Pirátů tam byli. Všichni, no, ale takhle, je pořád jako rozdíl Náhoda. Někoho pověsit a na doživotí zavřít za politiku, ale uznejte, že to taky není moc milý od vás. No.
Já prvně k té první otázce na to očkování, protože to si myslím, že je něco, o čem bychom se měli bavit primárně, nejenom o těch opatřeních, protože pan Skopeček zmínil, že jistě budeme si možná muset nějak navyknout, že s tím tady budeme muset žít. No ale tohle, kdybychom si říkali třeba u dětské obrny, že no, tak nám na to prostě pár jako stovek dětí ročně umře, tak se s tím smiřme, tak ji nikdy nevymítíme. Vymítili jsme ji díky očkování. Proto tady v tom případě jsme právě z hlediska očkování strašně zaspali a bohužel, i a tím se dostávám k té druhé části, radikalizovala se na tom tématu společnost, protože to očkování nebylo dostatečně vysvětleno. Co to přesně dělá? Byla kolem toho ta kampaň tečka. Tečka znamená konec. Nic neskončilo. No, protože ta kampaň byla špatná, tak to očkování nikdy nemělo zařídit. Takhle, konec. Já jsem to tady, to s váma souhlasím, já jsem tady tu kampaň kritizoval, že na mě to přišlo jako reklama na sušenky nebo něco podobného a ne přesvědčování lidí, aby se šli očkovat. Taky to podle toho dopadlo. No, my historicky máme spoustu dat na to, jak očkování funguje. Všechno by se to dalo vysvětlit. Já jsem to viděla třeba na kampaních na Slovensku, tam měli opravdu kvalitní kampaně. A i proti dezinformacím, tam se na to hned vrhli. Tady ministerstvo zdravotnictví říkalo ještě tedy za předchozí vlády, že no ne, tomu se věnovat nebudeme, to není tak důležité dezinformace. No a dopadne to těmi šibenicemi. Já si osobně myslím, no že... To kriminalizování té politiky, to téma. Ne, to já s tím očkováním a s hodnocením kampaně ministerstva zdravotnictví s vám docela souhlasím. A přijazně ten váš autobusek s tím mám břížem a jsem si taky říkal, že... On teda, Miroslav Kalousek mi říkal, že ten, kdo řekne v politice, že všechny ostatní zavře, že má automaticky 8%. Což může mít svoje rácio. Můžu to? Měli jsme víc. Každopádně já si myslím, že do kampaně nějaká provokace patří. Nicméně šibenice už jsou takové jako právě hraniční, co se týče provokace. Nemyslím si ale, že je to něco, co by mělo být úplně kriminalizováno. Myslím si ale, že všechny protesty by měly být co nejvíc nenásilné. A teď vy se chcete rozčilit na svoji kolegyni z pirátské strany nebo na pirátskou stranu jako takovou. Nebo na mě. Nebo na pana Skopečka, nebo na mě, nebo... Ne. Že jste vypadal takovej jako rozčilný. Ne, protože jsem zvyklý si psát poznámky, tady nemám kde. Ne, víte, proč jsou tady tyhle ty židle? Aby se napsali poznámky. Jsme okoukali v americké televizi, protože je to jediný způsob, který se dá kamerově slušně zabírat. Neležíte u toho v sedací soupravě, nemáte před sebou stoleček s těma tlustospisama různých poznámek. Jo. Ne, my ostatní to zvládneme bez papíru. Jo, v pohodě. No, já bych si psal poznámky, protože těch reakcí by bylo víc. Zaprvé s tím obsahem, to, co říkal Honza Skopeček, s tím bych souhlasil a já konzistentně, vy to víte, tady jsme se kolikrát hádali, jsem byl proti povinnému očkování, proti těm přepjatým opatřením, o tom žádná. A teďka jenom proto, že jsem v opozici, tak to nebudu za každou cenu kritizovat. To znamená, že v téhle té věci já tu vládu oceňuji, psal jsem to, že opozice má nejenom kritizovat, ale oceňovat, že se rozvolňuje, že se vracíme do normálu a tak dále, i když třeba kolegové ne. Co mi tam ale do toho neštimuje, je, že potom ta vláda tam prostě prskne jakoby do sněmovny pandemický zákon, který v zásadě je kopií pandemického zákona toho loňského, kdy byly právě plné nemocnice, žádná proočkovanost, nikdo nevěděl, jak se to by vyvíjet a podobně. Teprve na základě tlaku opozice a dalších okolností a možná demonstrací se tam dali pozměňovací návrhy, vlastní poslanci vládní tam dali pozměňovací návrhy, takže se to trochu zjemnilo. Pokud jde o to... Ne, takže můžu na to jenom takovou... Já s tím pandemickým zákonem, víte, já jako za normální okolností se pravděpodobně nikdy nepoužije, pokud to skutečně bude tak, jak vláda předpokládá. Nikdy se nepoužije, to znamená, z mýho pohledu to byla taková bouře ve sklenici vody, prostě čistě politická záležitost. Ale přiznám se, že to úplně přesně nepochopil. Ale co bych právě chtěl, jo, a teď mám možná na ženu trochu vodu na mlýn, když jsem se na to ptal pana Skopečka, na ty opatření a tak víte, já jenom nechci, aby kvůli chybě vlády zase umřeli lidi. Za vás, kvůli chybám vlády, kvůli tomu, že se nevědělo, ano, nevědělo se, jak ta pandemie bude fungovat, jak dělat. Ostatní státy v tom taky tápali, tak zemřelo zbytečně skutečně spousta lidí. A já bych nerad, aby se tahle situace opakovala. Byť už asi ne v takovém měřítku, ale protože my jsme se změnili. Ten virus pravděpodobně ne, ale my jsme se změnili. Statisíce lidí to prodělali, miliony lidí jsou očkováni. To znamená, my jsme se změnili, ale přeci jen. A když se bavíte s různými doktory, tak zjistíte, a ono to bude mít s určitým zpožděním, a pak se budeme všichni hrozně divit,
jak ty na tu úmrtí, z čeho to bylo? Jestli to bylo skutečně na covid, anebo to bylo na nějaké další nemoci tím, že jsme tady vyvolávali v lidech strach. Oni podcenili ten covid, podcenili třeba preventivní prohlídky, oddalovali. No je to tak. A pokud je jednu poznámku, pokud jde o ty vakcíny, o to očkování, problém je, mě by teda zajímalo, jak byste tu kampaň dělala vy, protože tohleto ve skutečnosti, jak vy říkáte, boj proti fake news. No ale co je ten fake news? Dezinformace, prosím. No já vím, co to je, ale před rokem, to byla řečnická otázka, před rokem se říkalo, že ten, kdo je naočkován, tak to nechytne. Pokud ano, lehký průběh. Pokud to má lehký průběh, nebude to dál přenášet. Není to, se říkalo od začátku. Kdybych tady měl ty papíry, jak vám ukážu monitoring. Já nechci být na vás ošklivý, jak ten železný v České televizi, ale teď bych dal... Jedna poslední věta. Prostě očkování a vakcína se liší, jak vy toto s nějakou dětskou obrnou to srovnávat tím, nebo s tetanovkou, že to máte a víte, že si pro další půjdete za 15 let. Ale co se děje tady? To přece není vakcína. To je to, že vy jdete za půl roku a pak vám řeknou, my jsme to zkrátili o 2 měsíce. No dobře, ale... Vy si pak dostanou prostě jen nádherný světlím, jak to zdravotnicky funguje. Pane Vomáčka, pojďme nějak urychleně jako já to vrátím, jestli dovolíte, já to vrátím jenom... Já bych jenom tady citoval Rafaela Nadala, který říkal na tu kauzu okolo Novaka Djokoviče, říkal, no víte, možná ty vakcíny nejsou úplně, nevíme přesně, že můžou způsobit v nějakém promile případu nějaké komplikace. Možná je pravda, že to nevíme všechno přesně, protože hold je to krátká doba. Víme ale úplně přesně, že bez nich by umřelo daleko víc lidí, což mi přišlo jako dobré. A pak si Djokovič koupil podíl ve fabrice, která vyrábí vakcíny, že jo? Já bych to jenom vrátil na začátek. Vy jste řekl, že tady je docela dneska příjemná atmosféra s příjemnýma lidma, tak prostřednictvím... Už jsem zblblej z té sněmovny. Ne, to je správně. Tak pojďme se domluvit, že tady budeme říkat pravdu a nebudeme populisti. A bude to krásná diskuze. Mně se teda to líbilo, jo. Já jsem tady... Kdybych to neudělal, tak tady nepochválím... Před volebních debatách jsem se té role moderátora vždycky dovolával a říkal jsem, hledajte v poslanecké sněmovně, máte prostřednictví pana předsedající, tedy si chcete navzájem nadávat, dělej to prostřednictvím moderátora. A jinak, tak... abych se vrátil ještě, jak říkala paní kolegyně, já se teda přiznám, že od té doby, co se dělá propagace očkování a podobně, tak nekoukám na 2 televize. Převážně dneska koukám hodně na Barrandov, protože tady to s tím jako nepřeháníte, ale otevřete Českou televizi, Prima a podobně, a kdyby nebyla vakcína, kdyby nebyl koronavir a kdyby nebyla nedůvěra, důvěra vládě, tak oni nemají co promítat, co pouštět. Z toho už jsem byl opravdu už otrávený a myslím si, že jsem nebyl jediný, protože neustále na vás chrlili čísla, neustále nějaký příklady, takže já si myslím, že ta propagace toho očkování byla dost velká. A co se týče... Ne vysvětlování, ne propagace, to je rozdíl. Já to dopovídám. Co se týče těch Šibenic, tak jo, dobře, já jsem tam šel poprvé v to úterý, já jsem tu Šibenici neviděl, ty demonstrující se chovali naprosto fakt jako normálně. Co mě pobuřuje nejvíc, tak to je to, když před domovy těch politiků se tam scházejí, troubějí a vyřvávají tam na ty politiky. To mi vadí víc než celá Šibenice. Ještě z důvodu teda pandemického zákona, který pravděpodobně nikdy použitý nebude. Což je teda to. A teď pojďme, pane místopředsedo, pojďme k ekonomickým tématu. Já jsem tady takovej nastartovaný. Tak já bych s ekonomický... Já to naházím na jednu hromadu. Jedno je zdražování, tedy míra inflace. A s tím související kroky České národní banky. Je pravda, že to zdražení úroku, ano, Česká národní banka podle zákona musí konat, jo, dbá na cenovou stabilitu a kurzovou stabilitu. Akorát ono to zdražování a ta inflace pořád stoupá a to se to ještě počítá z toho CPI indexu, kde je tisíce položek, které nikdy nekoupíme. Ale... inflace je mnohem vyšší, než dokážou naměřit ty indexy, které jsou statisticky zjednodušení. A ty úroky stoupají poměrně dramaticky nahoru. Mělo by to jít vlastně proti sobě, ale ono to jde pořád spolu nahoru. To znamená, buď to nefunguje, nebo budeme muset ještě čekat. Bod číslo 1. Bod číslo 2. Green Deal. Proč je to zprostý slovo? A co bude tématem českého předsednictví? Green Deal?
nebo něco jako jiného. A pak mám ještě spoustu otázek, které se necháme na další kolo. Začneme s tou inflací. To je fakt téma, jako to bychom tady mohli být... Politicky, prosím, ne, vy jste ekonom a... Jasně. Jenom to, že dneska se zvyšují úroky a není to vidět na té inflaci, to je jednoduchá věc. Co udělá Česká národní banka dneska, se v ekonomice projeví minimálně s ročním zpožděním, možná ještě déle. Ten horizont měnové politiky je prostě rok a déle. To znamená, když dneska zvýší Česká národní banka sazby, tak ten samotný projev toho zvýšení se projeví opravdu až za rok. To, co Česká národní banka dělá, je, že psychologicky ukazuje, že se nechce s takto vysokou mírou inflace smířit a říká, milí občané, milí podnikatelé, milí zaměstnavatelé, my 6-8% inflaci prostě neakceptujeme, chceme proti ní bojovat, nechceme, aby se stala v České republice realitou na spoustu let dopředu, proto dramaticky zvyšujeme úrokové sazby. Kdyby to neudělali, tak všichni podnikatelé, zaměstnanci, my bychom začali počítat tu inflaci jako na věky danou, začali bychom ji započítávat do svých smluv, do svých cen, do své cenotvorby, do mez a té inflace už bychom se nikdy nezbavili. Tečka. Že tím Česká národní banka hasí požár, který v minulosti svojí velmi uvolněnou měnovou politikou sama zapálila, to je pravda, že jsme si tu inflaci předplatili jednak rozmařilou fiskální politikou, jednak rozmařilou měnovou politikou a nejenom v České republice, ale v celém západním světě. To je také pravda. My jsme nalili do té ekonomiky obrovské množství peněz. Centrální banky natiskly obrovské množství peněz. To je pravda. Vlády, a když to nebude vlády v Evropě se předlužovaly banky na to půjčovali peníze, čili tam jsme si předplatili tu inflaci a jen tak... Kdy budeme hodnotit, teda, jestli je to dobře nebo špatně, nikdy nebo za rok, myslím to zvyšování úrokových sazeb, protože na ty domácnosti, na podniky samozřejmě to vliv jako má poměrně okamžitý a pokud je to k ničemu a fungovat to nebude, kdy to jako zjistíme? No na druhou stranu, ale museli bychom přijmout tezi, že ty nulové, někdy dokonce záporné úrokové sazby jsou něco správně, něco, co by tu mělo být na věky a to tak není, když se podíváte x let zpátky před rok 2008, 2009, před finanční krizi, tak úrokové sazby z hypoték, z podnikatelských úvěrů byly neskonalé. Já jsem to tady několikrát říkal, že epizoda, v roce... Ta epizoda těch velmi nízkých úrokových sazeb musela být epizoda. My potřebujeme ty sazby normalizovat i pro období, kdy přijde nějaká budoucí krize, aby centrální banky vůbec měly manévrovací prostor s tou úrokovou sazbou nikam jít i dolů. A téma našeho předsednictví. Já vím, ono se to přeceňuje, možná podceňuje, to přeceňuje. Někdo předsedat musí, vždycky je to 6 měsíců, ale z mýho pohledu, kromě povinností, je tam určitý právo nastolit téma. Jo? Já teď vidím Green Deal, od uhlíkování ekonomiky to vidím. V Česku je to navíc ještě tak trochu zprostý slovo, což taky úplně nechápu. A pokud bychom k tomu mohli něco jako přidat? Já jsem možná to nepochopil, nebo jsem to nestihl, co k tomu chceme přidat. Ne, já souhlasím, že jako zcela zásadní téma pro jakýkoliv předsednictví, pro celou Evropskou unii na nadcházející roky, nejenom na půl rok nebo pro další 2-3 předsednictví, fakt ten Green Deal je. To je tak obrovský pokus transformovat ekonomiku, společnost, sociální systém, tak nebezpečná věc, která nás může dostat jako mnoho let zpátky, která opravdu může znamenat tak obrovské ekonomické ztráty, že se tím zabývat musíme a že musíme dělat všechno proto, že ve chvíli, kdy se ta jednotlivá opatření z toho schváleného Andrejem Babišem v Bruselu odsouhlaseného Green Dealu, až se budou dělat ta jednotlivá opatření, tak velmi musíme dbát na to, abychom máme bojovat za naše elektrárny kouřící a naftový motor. Tak jestli chceme tady svítit, jestli chceme, aby do kamer šla elektřina, tak bohužel musíme tu elektřinu někde vyrábět a bohužel z těch obnovitelných zdrojů stabilní a dostatek energie v České republice nedostaneme. A ta jaderná elektrárna trvá 20 let, jo. Já jsem velmi pro jadernou elektrárnu, nejenom pro dostavbu Dukovan, i pro výstavbu dalších bloků v Temelíně. To je určitě cesta. Ne, v pohodě. To je určitě cesta, jak tu změnu. Já se v tom jenom snažím udělat smysluplnější a takovou, abychom ji přežili. Já se v tom snažím jenom jako vyznat, jo, že v zemi, kde oprava silnice z Prahy do Brna trvala 13 let, tak nedovedu si přesně představit, jak v dohledné době postavím jedenou elektrárnu, ale možná se jako mýlím. Tak a teď jsem trošku nadhodil téma, možná šité na vás, europoslankyni. Téma to předsednictví. Ano, žijeme covidem, samozřejmě žijeme státním rozpočtem, ale ono se to jako nezadržitelně blíží. Už za pár měsíců budeme předsedající země. Green Deal je téma, o kterém mluvíme. V Česku má teda mimořádně špatnou pověst, ale jako mimořádně, možná až jako neoprávněně.
Rozhodně neoprávněně si myslím, protože když o tom budeme mluvit jako o nějakém nebezpečí, tak samozřejmě, že lidi budou vyděšení. Ale ona to je výzva a navíc výzva přicházející v docela jako správně nastavený moment, protože ačkoliv covid způsobil spoustu tragédie a spoustu problémů, tak zastavil ekonomiku, což je něco a průmysl, to je něco, co předtím bylo naprosto nepředstavitelné. A to znamená, že teď je to výzva, možnost to nějakým způsobem restrukturalizovat tak, aby to bylo udržitelnější, všechny tady ty věci. A já si myslím, že právě to předsednictví, jak jste říkali, já to ráda ještě jako jednou zmíním a zopakuju, že to není jenom o nějakých povinnostech, ale ta předsednická země má skutečně možnost přitahovat a vytahovat a posouvat jakákoliv témata si vzpomene. A to, co si ona vyjedná, to se pak právě se snažil zjistit, co by to mělo být. Ten Green Deal je jaký věc celoevropská, to se všechno jako řeší. Jaderná energetika. Mám takový pocit, že dokonce jako do nám bude šahat na náš motor TDI a jadernou elektrárnu, tak není jako Čech, někdo má až takový pocit. To se hlavně neděje, protože tohle už je v plánu hrozně dlouho. A už teď ty automobilky přestávají vyrábět třeba naftový motory a podobně. Jo. Ale to neznamená, že za 25 let, až ty automobilky třeba už vůbec budou mít ukončenou výrobu, že se nějak jako lidem vezmou jejich naftový auta. A Patryku, můžu do toho skočit? No. Jako to přece není žádná výzva. Jakmile jsou tam stanoveny datumy a termíny, to není žádná výzva. To je postavení před holej fakt. To, co si Německo a ty vyspělí státy teda vymyslej, odsouhlasej, projednaj, takhle to je postavení. A jste řekl, a jestli, že nebudeme mluvit datumy, populisticky tak to není výzva. A tvrdit, že Německo si něco připraví, je úplný nesmysl. V Evropské unii je to rozděleno tak, aby se k tomu mohli vyjádřit všichni. A určitě vyjádřit se můžete, ale jako to hlavní slovo tam, jako chcete jako mi říct, že mají Piráti z České republiky. Ne, to hlavní slovo tam samozřejmě mají všechny ty členské státy, protože Evropskou unii netvoří nic jiného než 27 členských zemí. I ODS, i Piráti, i další strany tam mají samozřejmě adekvátní slovo. Totiž jako zajímá, jo, mě jako zajímá, jestli to není jako boj s větrnými mlýny. Jo. Na jednu stranu víme, že klimatická změna existuje a to, že to je způsobené lidský činností, to snad je pravda, ne? No mě spíš, ta planeta má nějaký. Mě spíš na tom fascinuje to, že když si teda vemete, že 15 obrovských zaoceánských tankerů vyprodukuje víc CO2 než automobily, jestli se nepletu, v celém světě. A my jsme tady ty Mirkové Dušínové v té Evropě. A podívejte se, co dělá Čína, co dělá Brazílie, co dělá Indie, ale my se dostaneme za chvilku do nekonkurenceschopný, jako můžete točit očima, ale podle mě to je pravda. My se dostaneme do nekonkurenceschopný pozice, ta Evropa. To je opět to strašení. Jako tím, to není strašení. A mělo by se s tím jako něco dělat, protože jestli tomu dobře rozumím, tak planeta má nějakou schopnost absorbovat to CO2. Když ta produkce přesáhne nějakou míru, no tak není schopná to absorbovat a ona se prostě začne oteplovat, takže se jako mění. A to my jako nechceme, protože... I kdybychom přijali tuhle tu tezi, není 100% zhoda, tak si musíme uvědomit, že Evropa je jako celkový producent asi 10%, necelých 10% CO2 na světě. I kdybychom my se tady postavili na hlavu, i kdybychom si tady zakázali, že už z tohohle studia neodjedeme v benzínových motorech a nikdo dneska nenastartuje už benzínové auto, tak s tím uděláme, tak budeme hýbat 10%. A toto automobilová doprava tam je ještě v těch 10% ještě minimální. A my si kvůli tomu budeme ničit jedno z konkurenceschopných odvětví, ve kterým Evropa opravdu vykvetla, samozřejmě. A jako v té Číně si musí mnout ruce, protože jednak tam nerespektují žádný takovýhle emisní limity. A za druhé mají do bateriových systémů nainvestováno mnohem víc peněz, čili konkurenční výhodu v těch elektromobilech má dneska Čína. My to složitě doháníme. Teda takhle, jestli chceme páchat tuto ekonomickou sebevraždu, tak ji páchejme. Já si jenom myslím, že to nemá úplně smysl. A my si myslíte, že Green Deal se teda podaří zvrátit, že to se nakonec jako zruší? To se bohužel obávám, že se nepodaří zvrátit, protože ten ten trend zelený v té západní Evropě je prostě obrovský. Na straně druhé, když už se dneska díváme na Francii, tak tam už začínají některé realistické prvky startovat. Když se podíváme na Německo, už se tam vrací do hry jaderná energetika, alespoň ze strany opozice, čili nemyslím si, že to dokážeme zvrátit. Na straně druhý říkat, hele, jako to silný stát, tak mlčme a jenom dělejme, aby jsme tady pak nezůstali jako rituální sebevraždu všichni dohromady, to si myslím, že dobře, tak já se s vámi nebudu hádat, je nás tady hodně,
vy jste si psal poznámky. Já jsem tady půjčil od kolegyně s dovolením papír, protože už jak to kolečko už proběhlo několikrát, tak... A vy to taky nemáte rád, ten Green Deal, že jo? Ne. Tady s paní Gregorou asi jediný, který o tom trochu... Tady jsme ve shodě. Víc čteme. Člověk může ovlivnit, to mě možná opravte, člověk může ovlivnit vypouštění CO2 asi v 10%, z toho Evropa má 8, takže to jsme na 0,8% toho celkového vypouštění CO2. Takže byste to jako nechal kouřit. No ne, ale je to... To bych neřekl, ne, to není, to je jako druhý extrém, nedělal vůbec nic, ale aby jsme, kolega říká rituální sebevražda, já tomu říkám masochismus, aby my jsme se tady jakoby mlátili, omezovali kde co, lidem se říkalo, že za 2 roky nebudou topit dřevem v krbu a potom jako záchranci tady jdou za oceánský lodě se skapalnilým plynem, jakože nás tady všechny zachrání. To je úplně, z Austrálie do České to je úplně absurdní, to je úplně absurdní, co se tady děje a přece každý, kdo má jako mozek v hlavě, tak musí vidět, že to je absurdita. Je to úplně, a co, jako pro mě to omezování výzva, těch limitů? Všecko, všechny tyhle, emisní povolenky všechny tyhle, a tyhle... Všechny tyhle ty opatření. My žijeme na nějakým... Všechny opatření jsou absurdní. No, tak je to revoluční názor. Já vám to řeknu takhle. Tady se říká, já ze vším, co říkal kolega Skopeček, souhlasím kromě toho, že Andrej Babiš něco podepsal. Nepodepsal, to byla nějaká politická dohoda. A toto obrazně řečeno, že podepsal. Tak, hlasoval. Jo, dobře. Protože mě tady dřív chodil 55, můžu poprosit, místo předseda Dolejš z komunistů, který říkal vždycky věci, které ke komunistům vůbec nepatřily. Já jsem říkal, to, jste dobrý politik, jenom v úplně blbý straně. A jestli právě jste neměli, když si tak rozumíte s panem Skopečkem, vstoupit do toho ODS. To je dobře, jakože koalice opozice, že můžeme mít na nějaké věci prostě podobný názor. Ale těch 55%, to tam dojednal Andrej Babiš, že to není pro každou tu zemi zvlášť, ale je to 55% v průměru. To znamená, České republiky se týká nějakých 40-42, protože prostě máme jiné podmínky. A o tom to tady je. My si prostě nemůžeme, já mám takový graf, zrušit najednou uhlí, zpochybněme jádro, nechceme dovážet plyn z Ruska, prostě všechno si zpochybňujeme a na těch obnovitelných zdrojích to prostě postavit nelze. A potom ještě k tomu, oproti současnému stavu, jako co budeme říkat, že 30% lidí bude mít stejně jako já, mám elektroauto. A teď se všichni večer bodnou do té rychlonabíječky, tak máte tady blackout, ani se nestačíte nadechnout. Za mě je tohle to úplně v této chvíli jako mimo, já bych to za výzvu vůbec nepovažoval. Za mě to je masochismus, jsem trochu jako měkčí ten Green Deal. Než kolega. No jasně. Jako celý. Tak to je úplně k smíchu. Čína ovlivní, vypouští 32% CO2 ze všech. To znamená, dobře, my to z 8% srazíme o 4% body na polovinu. 50% je 4% body. To neuvěřitelný náklady. A za neuvěřitelný náklady. A Čína to takhle lusknutím prstu postaví tolik Ale to není pravda, Čína je v tom poměrně přísná, to není jenom proto, že nepodepsala ty podobné dohody jako my, jako pařížskou a podobně, tak to neznamená, že nic nedělá, naopak je ještě přísnější. To není jako pravda, to tady jako vyvolává dojem, že Čína nic nereguluje, to není pravda. Ale vůbec, Asie, Jižní Amerika, Spojené státy se teďka k tomu vrátili, předtím od toho odešli. Prostě buďme realisti. Přece uznejte sami, že tohle to opravdu jakoby není normální. Pak stačí jedna stopka. Mně není normální tady to zpátečnictví. Pak jako je to výzva, protože se bavíme o technologickém pokroku. Vy říkáte, teď obnovitelné zdroje nejdou. Ale ten přesně teď ale ne, ale za 20 let můžou jít, pokud do toho budeme rozdíl, investovat. Tak je rozdíl technologický pokrok je, že si přirozeně vybuduje tu cestu. Jasně. A ne, že vy to uděláte formou zákazů. Technologický pokrok nebyl přirozeně vždycky. To byl dominantně. Jenom abych tomu rozuměl, hned vám dám slovo. Ne, počkejte, Patrik, já vám nechci skákat do řeči, jenom nechte mi tu otázku zákazy, občas položit. Dotace, to přece není přirozený. A ten technologický pokrok při omezování emisí CO2 nastane v okamžiku, kdy nám dojde uhlí, jo, takhle nějak. Nebo kdy to dotěžíme a už nebudeme mít co, tak... Vy přece musíte mít nebo... i pro ty lidi alternativu. V České republice, který nemá moře, nesvítí tady slunce jako ve středozemí celý rok, není tady větrno, tak nemůžete jako říct. Tohle není tady větrno, dáme... nesvítí tady slunce. No. To jsme teda odsouzený... Ne, počkejte, anebo jo?
jsme u moře, máme tady větrno. No, ono tady je větrno. Ono není větrno. Technologicky ty panely nevyžadují jako zářící slunce. Ono není větrno ani v Německu, a když v Německu přestane svítit a foukat vítr, tak si kupují energii od nás. Teď je to fakt jako komický. Nezlobte se, ale to musím skočit. Já jsem nejstarší mezi váma, jo. A já jsem zažil v roku 89, kdy jsem studoval vysokou školu zemědělskou, životní prostředí, a ukazovaly se tam Krušné hory, lesy v Krušných horách a podobně. Nebyl tam žádný Green Deal, nebyl tam žádný masochismus, byl to přirozený vývoj, stejně tak v Moravskoslezském kraji, kam se za tu dobu, za těch 30 let, to životní prostředí tam dostalo. Já vím, já jsem z Mostu, já jsem si to všiml. No jasně, jako ale byl to ten přirozený vývoj, nikdo nikomu nic nenakazoval. Oni se neodcizovali, ale a stejně to tak, není pravda. Je to pravda, nebylo to tohle šílenství. Odcíření elektrárny. Nebylo to tohle šílenství zelený. A co vám jako, ne, a počkejte, a šílenství znamená co, že do roku 2000, že nám nechtějí tu elektrárnu povolit, jo, nebo co, mě teda nepřijde, že nás... Stavění před hotovou věc. Když na to tenhle stát bude mít, klidně se asi k tomu přihlásíme. Ale tenhle stát na to ani nemá. Ano, tak mi řekněte tu vizi. Tak mi řekněte tu vizi. Uhlí zrušíme. OK. Jak je to s jadernýma elektrárnama? No, řekneme jo, ne, teď se zpochybňuje, teď tam podbízíme, Evropská unie velkoryse řekne, tak jo, ale musíte splnit to, takže to je nesplnitelný. Co tam máme dál? Plyn. Budeme teda plyn dovážet těma zaocenskýma loděma? No, s ohledem na CO2 ten plyn asi trochu lepší než to uhlí, ale dlouhodobě to udržitelný není. A ty jaderné elektrárny, jako dobrý, já tomu jako rozumím, že to bez... alternativy. No, je to 90. Jádro, obnovitelný zdroje energie a nové technologie. Takže jádro ano, aspoň, tak to jsem rád, to jsme se posunuli. Já bych s tím jádrem jako byl trochu opatrný, protože mě zajímalo, jestli se to dá udělat, ale tomu já nerozumím, to musí energetici jako vymyslet, jestli se to stihne postavit a kolik to bude stát, jo, za současných podmínek. To já jako... se to nestihne. A o to je absurdnější přece. Že tlačíme ty obnovitelné zdroje, které jsou dražší, méně konkurenceschopný, ještě nestabilní. No, já jsem četl takovou zajímavou studii, kdy ty obnovitelné zdroje vychází jako levněji. Jo, to je blbost, jádro, vidíte, jako podívejte no, se. No je to studie, ne, blbost. Podívejte se. Ale jak by to? Já vám ukážu 20 studií opačně. A když přestane foukat, anebo svítit, tak jak to budete dělat? Jako ta elektřina není jako, že se někde skladuje, ta v té síti musí být pořád. Vy máte pocit, že každý den jako fouká, jak to projde. Na debaty o tom, že nebude foukat, nejsem úplně zařízený. Ale pojďme. No fouká tady míň, než v Severním moři, kde má Německo jako park těch větrníků. Svítí tady míň, než svítí jako u... Energetický mix pak nebude teda zvětrný. Já nesouhlasím už s tou samotnou filozofií, že teď je ideální doba. Teď podle mě není, protože ty lidi mají toho plný kecky tím covidem. A teďka jim ještě říkáme, že to bude tak daleko, že si nebudou moc topit doma dřevem. Tak co mi na to řeknete? Já vám doporučuji v sobotu do kasáren Karlín na promítání jedné takové reportáže přesně o tady těch zdrojích. Reportér Voxputu tam jel a všechno to natočil. Můžete mi teda říct, bude se tam... Počkejte, Patryku, a může teda, když kladete ty otázky, může někdo odpovědět. Já topením v tom krbu? Na to se mě lidi ptají. Pokud vím... No, pouze byla informace o tom, že ty emise stopení dřevem v krbu nejsou zrovna dobrý, že je to velmi špatný, ale že by se zakázal krb, o tom jsem tady jako neslyšel, jo, to nevím. To jsem jako neslyšel, že by se zakázal. Jo, to je dobrý, tak to aspoň. Jestli se teď nějaký divák bojí, dobrý, že mu někdo zakáže krb, nebojte. No, prosím vás, takže ne, tak ale to vidíte, tak aspoň tou debatou jsme tady vyprovokovali k tomu, že krb nezakáže. Dřevo nezakáže. A to není provokace, to je jenom, že vypracujete s úplně mylnými informacemi. Tak prošlo médiama. No, přesně tak. Nerad s ním souhlasím, protože média má prostě jako, že jste můj třídní nepřítel. Jo, takhle. Média má, já sama souhlasit můžu, aby se mnou ne. Média má, ne, já nedoporučuju pana Nachera moc přerušovat, on si pak hrozně rozčílí, ale média má prošlo to, že hold spalování dřeva není zrovna pro životní prostředí bezvadná věc, ale pokud by nikoho nenapadlo zakázat ohniště, jo, nebo krp, nebo tak. Nevím, to jsem nezachytil, že by to někdo chtěl zakázat. Ne, že to bude od roku 2023 omezený, to není pravda. Ne, to byla dezinformace na základě toho, že někdo ve Velké Británii v malé oblasti chtěli omezit nějaké venkovní grilování. To byla nějaká lokální věc na úrovni Evropské unie. A my z toho děláme vždycky v médiích velkou. Pojďme k další věci, jo. Tak to jsme se úplně neschodili, ale to je dobrý. Ale mě se zase, já zase cením na kolegyni, že ona je opravdu autentická jakoby pirátka. To zase musím jako férově říct. Já to mám rád, ten autentismus v té politice. Teďka úplně vážně. Vy si tady s paní Gregor rozumíte. Rozumíme. Třeba mě nevemou do těch pirátů. Mě totiž kolegové piráti, kteří říkali hr na ně,
jakoby tu kampaň, jak vy jste kritizoval, a teďka jsou ve vládě a jsou jakoby ty nejvíc fanatický, který sbírají ty funkce, byť jsou jenom 4 poslanci. Nechtějí tu elektránu, dobře. A vy jste autentická, že jste s ním nesouhlasila, s tím vstupem do vlády. A mohl bych ještě jedno téma, než bude konec. Nevím, co je autentický a nějak, státní rozpočet. Nemůžu vrátit kompliment. Zítra. Já nejsem slán. Zítra, pokud jsem dobře informován, by vláda měla přijmout teda parametry toho zákona o státním rozpočtu, že bychom prostě měli vědět, jaký bude na konci to mínus, kolik tam bude a kde se bude jako kolik co škrtat. Teď jestli jsem dobře pochopil, teď je to v přísném režimu utajení, jako většina věcí vlády je teda od novinářů odkloněna. A ty ministři škrtají ve svých kapitolách, zítra by snad teda už to mělo být hotový a měli bychom se to dozvědět, kde se teda škrtne. Jestli mi můžete naznačit, jestli se ten cíl 80 miliard splní. A pak je tam jedna zajímavá věc, ta inflace plus podseknutý příjmy. Inflace letí nahoru, to znamená, že ty daně z přidané hodnoty a tak se vybírá z větší základny, plus Alena Schillerová vždycky postupovala tak, že trošku podseknula ty příjmy. No trošku. 60 miliard, trošku, je to dost. Není trošku. A teď logicky si říkám, no jestli byl cíl snížit deficit o 80 miliard, a použijete na to těch nalezených 60, tak to zbývá o 20. A jestli nepoužijete, tak co se s nima stane? Jinými slovy, jak to dopadne? Já jsem celý nedočkal. No jasně, tak já vám taky tady nebudu prostě říkat konkrétní úspory, s tím prostě musí přijít vláda a jednotliví ministři a platí, že dokud není jako dohodnutá, dotažena poslední koruna úspor, tak nemá smysl prezentovat a bavit se o nějakých jakoby dílčích úsporách. To je jedna věc. Druhá věc, dopředu jsme řekli, že to nepůjde tak, že i když makroekonomická predikce bude pozitivní a bude to znamenat vyšší příjmy státního rozpočtu z titulu vyššího ekonomického růstu, že bychom to započetli a o to bychom dělali menší úspory. Čili nikoliv, ten závazek 80 miliardových úspor je platný bez ohledu na to, co se bude dít s příjmovou stranou. To, že příjmová strana možná dopadne lépe díky inflaci, je pravda. O to lepší bude to finální výsledek hospodaření. Ale já bych velmi varoval před tím a trošku se tomu divím, dělat to jak předchozí vláda nebo dělají to jak kolegové z ANO, tak i kolegové z jiných politických stran, že jako mají z té inflace, že mají z té inflace radost ve smyslu toho, že by pomohla těm veřejným financím. Ano, na té příjmové straně, jak jste říkal, z titulu třeba toho vyššího DPH, ale přece inflace pro ten stát znamená náklady i na té výdajové straně rozpočtu. Budeme muset valorizovat důchody. Každý úřad si zaplatí za elektřinu, za papíry, za tušky více. Úředníci budou chtít větší mzdy, když uvidí vyšší inflaci. To znamená, že tomu státu se to v některých jako ohledech bude znamenat vyšší příjem, ale bude to také znamenat pro ten stát obrovské náklady z titulu toho, že i ten stát tu inflaci pocítí. I on bude muset platit. Ne, tak vy jste, vy jste zareagoval podrážděně na takovou tu nevyřešenou otázku, jestli to náhodou tomu státu nevyhovuje teď ta inflace, že jo? Těm, co se na to dívají krátkozrace a vidí jako jenom účetně rozpočet ve smyslu má dát i dál, tak jim se to bude líbit. Ten, kdo dokáže vidět za rok a vidí, že to bude znamenat vyšší valorizaci důchodu, že ten stát bude kupovat draze bude stavět chodníky, draze bude dělat stavby, draze bude kupovat papír, energii, tušky pro úředníky. Úředníci budou chtít vyšší mzdy, tak samozřejmě tomu pro ten stát takováhle vysoká inflace bude jednoznačně ztrátová. No tak Italové, Řekové takhle postupovali při likvidaci státních dluhů relativně normálně. No to je taky, normálně, no, a taky to je dopadlo, nejenom tak, Italové, historicky se vždycky dluhy charakteru, který se v západním světě akumuloval do stávající podoby, neřešili nikdy jinak než inflací. Prostě. Čili já jsem přesvědčen, že to, že tu dneska máme inflaci, je trošku chtěný cíl celé řady západních zemí, aby tím způsobem zlikvidovali dluhy. Říká se to. Malý starosta promluví. Obce dostávají peníze z daní okolo 10. a 20. My jsme včera dostali peníze a proti loňskému roku ze sdílených daní jsme měli velký nárůst DPHčka. To je to, co říká pan místopředseda. Samozřejmě v těch sdílených daních se to ukáže, že to je třeba pro ty obce, kraje a podobně jako docela dobrý příjem, ale pak to na druhou stranu přinese další negativa. Chodník nebo kanalizace, a Když už jsme u těch počtů, já jsem zootechnik, jo. Mě teda fascinovalo nedávno vyjádření pana Havlíčka v nějaký nejmenovaný televizi, myslím, sem nechodí, na mě nekoukejte, sem CNN nechodí. Prima News. A on, jako nevím, jestli on nebyl s panem místopředsedou. A ten kolega mu říkal, prosím vás, vy jste z 1 700 000 000 udělali dluh 2,5 bilionu. A pan Havlíček, ale snížili jsme dluh.
No, tak nevím přesně, jak to myslel. Asi to spočet opačně. Ne, on asi to počítal na procent. Jak to bylo v tom filmu? On to počítal na procent. Jak to bylo v tom filmu, Pelíšky? Asi jsem vařila nok a by šel... Ne, ale vždycky se to počítá na procenta. Vždycky se bavíme o poměrných ukazatelech. Bilion 700 před dvěma lety je super proti tomu, co je dneska 2,5 bilionu. Ne, pane starosta, já vám to vysvětlím. Rád se nechám poučit. Tak, v roce 2013, když vstupovalo ANO do vlády, tak byl dluh 44% HDP. Teďka i po tom maléru s covidem je dluh, kolik byl naposled, 42,5% HDP. Jo. A musíte to počítat k tomu poměru k HDP. K čemu byste to chtěl počítat? Jako když se to hodí, tak absolutní je to poměrný čas. Ukazatel, když se to hodí, ne. Běžte do rodin a vyprávějte jim, ať nekoukají na absolutní částku, co dlužej, ale ať koukají na procenta z vždycky se to počítá. Chápu, pane Chere. Když máte dluh 15 tisíc a příjem 30 tisíc, tak dlužíte 50%. A když budete mít 50 tisíc příjem a 25 tisíc, tak vám sice ten dluh zvedl se o 10 tisíc, ale furt jste na 50%. Asi rozumíme, ale... A představte si, já bych byl radši, kdyby byl třeba 900 miliard. A to byste byl radši, to já bych byl taky radši, ale máme tady covid. To by jsme byli všichni radši. To nebylo kvůli covidu přece. Vaši kolegové v poslanecké sněmovně. Vy jste rozhazovali úplně na všechno, nesmyslně, plošně, bez hlavy jste si chtěli koupit voliče a pak to takhle dopadá. Tam jde o tu rychlost toho nárůstu dluhu. Na hlavu, když to spočítáme, když máte rád ty poměrové ukazatele, tak na hlavu se ten dluh samozřejmě za vlády hnutí ANO dramaticky zvýšil a jde o ten trend, jak rychle ustupujeme z těch nejlepších. Ne, ale pane Nachere, ale to pan místo předseda má jako pravdu, jo, to je jako, ten trend je jako drasticky, jako šíleně rychlý, absolutní výše toho státního dluhu je fakt nepřijatelná, to všichni víme, akorát... Ale není to tak. To je jako fakt, jo. Ale může to být, že pro vás ne. Ale jako nás. Jako vy jedete mejdan dál. Kdybyste mě nechal... Ale já můžu na to reagovat, protože tady ve vzduchu je úplný nesmysl. Jestli věříte tomu, že se skutečně dá seškrtat 80 miliard. Já jsem tady naznačil, že tam jde udělat účetní trik, že se použije těch 60 miliard korun, které se našly, a pak by šlo seškrtat jenom 20, pak by to vyšlo. Já tady dlouhodobě říkám, že těch 80 miliard bude fakt hrozně těžký najít na straně výdajů, pokud se nepoužije těch 60. Tohle jsem tak jako tady panu místopředsedovi naznačil, a on říkal, že těch 60 se nepoužije. No tak ta otázka pro vás měla být docela jako stranicky dobrá. Ne, jestli se dá škrtnout 80 miliard. Za tu otázku děkuji, já vám odpovím a pak bych jako reagoval na to, co říkali kolegové. Já si myslím, že to neseškrtají, protože nemají kde, protože zatím z těch informací, co mám, a já jsem vždycky s kolegou Skopečkem byl asi v 8 pořadech nebo v kolika, tak jsou to vždycky škrtání těch slev na jízdným a nějakých pár míst teďka, já nevím, jestli to na ty hygieně teda platí, že budete vyhazovat ty lidi z hygieny nebo ne, že jednou to platí, jednou ne. Jakoby pár míst jako... Ne, neplatí to, oni to řekli, a ty 2 miliardy, co ušetřil pan ministr Kupka na tý dopravě, je dobrý. Jo. No, ale jsou to furt miliardy, není to v součtu 80 miliard, já jsem se na to, jako, já se na to počkám, se na to zvědavý. Pokud jde o to předchozí, tak tam já musím reagovat, mám takový sukus toho, jo, protože jinak bych tady měl taky asi 20 minut monolog. Jo. Máte už minutu jenom. Dobře, tak je to, snížily se daně za 500 miliard korun za ty 4 roky, za 500 miliard, dokonce i s jedním hlasováním, kde jsme hlasovali spolu. Takže teďka jako se takhle jako divit a kýkývat, není, 500 miliard. My jsme zrušili daň, kterou vy jste nebyli schopni nikdy zrušit. Daň z převodu nemovitosti, jo. Vy jste ji zvýšili minulý krizi ze 3 na 4%. Takže vy říkáte, je krize, my těm lidem zvýšíme daň. Zatímco my jsme řekli, je krize a my ji i přesto zrušíme. To je ten rozdíl. Tak teďka nevím, kdo z nás je. Tak je pravda, pravicový. Že jste teda říkali, že to sníží ceny nemovitostí, ale moc se to nepovedlo. To jsme zase hlasovali společně. Tam kolegové nemůžou proti tomu ani pípnout. Potom ten covid. Nerychle, pane Nachere. Ne, vy jste v té sněmovně nebyl, ale kolega Skopeček tam byl. Takže ví, že u všech těch kompenzací, dotací a podobně, to byla opozice, která říkala, kompenzujte víc, šířej a tak dále. Teď se ta situace vyměnila, oni jsou ve vládě. A i pan ministr Sikala, ministr průmyslu a obchodu, říkal, bylo to zbytečně plošné. Takže i to, co bylo méně plošné, než navrhovala tehdejší opozice, vy,
tak bylo příliš plošné. Já tím jenom chci ilustrovat, že když jste v opozici, tak byste jakoby rozdávali, když jste ve vládě, tak chcete tak jako škrtat. Dobře, ale chápem. Za všechno vždycky může. Můžu ano, tady paní Gregorová, tady to je pravidlo, ano, tady bychom mohli. A to se shodneme. Tady paní Gregorová. My jsme si řekli, že jste se o tom bavili v osmi pořadech společně, tak já bych chtěla jenom k tomu něco dodat. Vy jste ji tady úplně umluvili a upozadili. No, vy jste totiž na začátku se chtěl bavit vlastně o tom, kde získat ty peníze navíc. A já jsem z celou dobu při poslouchání tady té výměny, kterou naprosto chápu, že musí probíhat mezi těmito dvěma stranami, říkala, čím jako třeba přispět, co se týče právě toho rozpočtu. No a řekla jsem si, že by mělo třeba zaznít, že tady máme stále nějaké resty, jako třeba legalizaci konopí a legalizaci prostituce a zdanění těchto věcí. Z čehož by zaprvé samozřejmě boj s černým trhem nebo s tou nelegální prostitucí plynuly nějaké příjmy. A pak samozřejmě příjmy z toho DPH, s čímž tady vidím, že kolegové z ODS pokyvují. Je to prostě fakt. To je jako pravda, že dodateční zdanění různých jako věcí, které se do něj buď málo nebo vůbec by asi přišlo. Jako dekriminalizace prostituce by bylo dobrý, akorát nevím přesně, jestli budou na živnostenských úřadech stát frontu holky, že chtějí platit daně. Nejsem si úplně jistý, jestli to je cesta, která to může zachránit. Když jsou k tomu nucení nějakými prostě. Ne, tak to je jenom taková poznámka. Ale třeba s tím, nejde to úplně tak triviálně odmítnout, protože je pravda, já třeba proto nejsem, protože tam vidím i celou řadu jako negativních konsekvencí legalizace drog, kterou ekonomický liberál by řekl, to udělejte, protože tím v uvozovkách ty drogy zlevníte, nebude to organizované zločině a tak dále. Já v tom vidím spoustu jiných jako vedlejších jako negativních externalit, ale není to jako, že by to šlo šmahem jako jednoho argumentu odmítnout. A já si chci, já bych se tady chtěl zastat paní europoslankyně, protože jako legalizace nějakých drog nebo tý marihuana je jako na místě, o tom se mluví všude na světě, to jako aspoň ta debata jasně, není nic špatného. Ale tady vidíte, jako to, že vidíme, že jsou jako kriminalizováni lidi, kteří si to ze zdravotních důvodů jako pěstou na zahradě, je úplný nonsens a dávno to prostě nemělo existovat a pojďme klidně s tím rychle něco udělat. To vám ale to jsem tady, já už podepsal s kolegou Vymazalem, tady vidíte, že mám padni komu padni, můžu kritizovat Piráty za Green Deal, ale třeba to ta dekriminalizace samopěstitelů konopí pro léčebné účely, to mohl být první krok a pak bychom se dostali až k té dekriminalizaci. Koalice i opozice. No ne, tak ale na moment, tak já jsem to můžeme dopovídat jindy. Já jsem to připodepsal s kolegou Vymazalem a s tím naším pozměňovákem jsme jako dopadli. Já chci jenom vyvrátit jednu věc, jednu lež kardinální, kterou tady kolega řekl. Když už jsme u toho sukusu, abych použil to slovo, tak jestli se něco ve veřejných financích jako ukazatel používá, když už má kolega rád ty poměrové ukazatele, tak je to složená daňová kvóta, která ukazuje poměr vybraných peněz na hrubým domácím produktu. Za celou éru, co má ministerstvo financí v rukou hnutí ANO, složená daňová kvóta, čili daňové břemeno, které uvaluje stát na své občany a firmy, za celou jejich éru rostla. Dobře. Čili oni vybírali více a více z toho poměrově, z toho, co se v České republice vyrobilo. Nejsou to snižovači daní, jsou to zvyšovači daní. Dobře, dámo a pánové, promiňte, už přesluhujeme 7 minut, režisér mi dá, dámo a pánové, já vám děkuji za to, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání, hezký večer. Já vám vracím tady. A vám děkuji za pozornost, samozřejmě.